Ale ještě tohle se vám bude líbit asi nejvíc, protože pokud mi nějaká aplikace pomáhá ušetřit nejvíc času, tak je to aplikace Text Expander. Jak jsem psal někde v nějakým nabídkovým mailu nebo v nějaké propagaci, pokud vás zajímá jedna jediná aplikace, stáhněte si Text Expander, nemusíte chodit na moje školení. Tak pokud vás ji zajímalo víc, proto jste tady, ale ukážu vám konkrétně, jak Text Expander používám. Do Text Expanderu si uložím klávesové zkratky a pokud někde napíšu FB ahoj, kdekoliv, ve Wordu, v Excelu, na ploše, v poznámkách, tak mi tam vyjede tohleto. A tohle posílám všem, kteří si mě chtějí přidat do přátel na Facebooku. FB bold je pro mě klávesová zkratka pro generátor písma, který vám na Facebook dá takový ty tučnější písma s kurzívou. FBMT je odkaz na mou facebookovou stránku Martin Tesárek. FB doklad, Davide, děkuju, už nemusím po tobě chtít doklady, mám zkrátku FB doklad. Pokud chci doklad z Facebooku, tak napíšu FB doklad a vyjede mi tam tenhle ten odkaz. A FB reklama mi vyvolá stránku, kde se přihlásím i hned do mých reklam na Facebooku. Mohl bych tyhle ty odkazy mít uloženo na liště, v mým počítači, ale tam jsem omezený prostorem 10, 15, 20 záznamů. Takže když si mě, když si mě dneska někdo přidá do přátel, tak já nechci být ten, který nic nenapíše, to dělají všichni, a já všem napíšu FB ahoj a ono tam vyjede. A napíšu ahoj, děkuji za přidání mezi tvé přátele, pokud tě zajímám jako realitní makléř, podívej se na tuhletu stránku, pokud tě zajímá můj nový projekt realitní investoři, registruj se do otevřené členské sekce, kup si e-book a td. Všem lidem píšu FB ahoj. Na LinkedInu píšu LI ahoj, tam vykám, to je jediný rozdíl. To mi přijde jiná platforma, tak LI ahoj, FB ahoj. Když tam píšeš tu FB reklama do URL, tak to tam vyhodí tu URL. Jo. Kdekoliv ve vašem počítači, kdekoliv, ve Wordu, ve Excelu, v URL, ve smlouvách. A tohle je malá liga ještě, jo? Jdeme dál, jo. Pojďme dál, jo. Odkaz na Instagram. Já ho neznám. Odkaz na Facebook, neznám. Tak je to IGMT, FBMT, LIMT, ITMT, YouTube Martin Tesárek. Kdykoliv po mně někdo chce odkaz, nebo kdykoliv já chci zadat odkaz, kdykoliv vám chci poslat odkaz nebo dát na web, tak je to pro mě klávesová zkratka LI, LinkedIn Martin Tesárek, IT, YouTube Martin Tesárek. Nemusím si to pamatovat, nemusím to skopírovávat, mám klávesové zkratky na to. Samozřejmě musí to být taková zkratka, která neobsahuje slova, které jsou obsaženy v tom slově. Jo? Takže kdybych zadával jenom třeba Mar, kdykoliv bych psal Mar, tak by mi to vyhodilo třeba Martin. Proto mám zkratky tohle typu, který bych nikdy nenapsal. IGMT bych nikdy nenapsal za sebou. Ale kdekoliv to napíšu v tom počítači, tak mi tohle to vyhodí, i v tom URL. Ale to ještě fakt nic není, jo. Hlavička smlouvy, nebo Martin Tesárek Real Estate, to je tak zatraceně dlouhý. Ale proto já píšu MTRE. A MTRE vyhodí tohleto. Neznám svý ičo. Ve formuláři napíšu IC MTRE. Neznám svůj bankovní účet, tak je to BUMTRE. A nejhorší je adresa, to neznám, tak napíšu AMTRE a sídlo MTRE. Takhle rychle já píšu, když si píšu s někým, když vyplňuji smlouvy. Jako v adrese, já nevím, kde máme sídlo, Slušská. Neznám ičo, neznám bankovní účet, ale já si to jednou vytvořím, bez chyb, a pak to jenom tam jako... Takže když bych vzal vaši smlouvu, tak já velice jednoduše s toho udělám mou. Napíšu AMTRE, mám tam svou hlavičku. Ale to ještě nic není. Tohle je jako maily totiž. Maily, pravidelně opakující se maily. Tak tohle je e-mail na prohlídku v ulici Velvarská. Když mi někdo napíše e-mail, tak já mu píšu P jako prohlídka Velvarská. A ode mě dostane tenhle ten e-mail. S odkazem na můj kalendář, ať si registruje termín. P holandská. Teď to stopnu na chvilku.
Vy si to jednou napíšete, uložíte do toho programu, napíšete to správně, bez chyb, napíšete ten nejgeniálnější e-mail, tu nejgeniálnější nabídku, a pak vlastně jenom vyvoláváte tohletou zkratkou. Ale asi nejlíp to mám uděláno, když zadávám objednávku právních služeb. Nevím, jak vy, ale to je prostě... Nevím, jak to advokáti mají rádi, nemají rádi, ale jsem si zvyknul, že jsem vždycky posílal málo věcí, málo se mi uvedl toho celého kontextu toho případu a nevěděli, jak je to se zástavním právem, nevěděli, kdo platí návrh na vklad, nevěděli, kdo bude platit provizi a atd. Tak jsem si vytvořil e-mail, který vyvolám klávesovou zkratkou objednávka PS právních služeb. Teď se podívejte na ten e-mail, který ode mě právník dostává a do toho pak jenom zadám ty specifika toho bytu. Takže mě vůbec nevadí zadávat objednávku právních služeb, protože mě to stojí pár minut, pokud mám naskenovaný dokumenty. Takže napíšu objednávka PS do e-mailu a vyskočí tam tohleto monstrum. Tohle to pak vlastně může napsat i moje asistentka, nebo to jako, pak jenom doplním pár jednotových věcí, pár změn. Ale ještě větší monstrum je e-mail po podpisu rezervační smlouvy. Jakmile podepíšem rezervační smlouvu, tak klient ode mě dostává tenhle ten e-mail, kde mu popíšu další kroky. A říkat to každému individuálně, já bych tam zapomněl spoustu věcí. Já bych... Proto mám prostě... Proto e-mail. A vypadá to takhle. Po podpisu RS, tak to vypadá takhle. Tady je kontakt na právníka, tady je hypoteční poradce, tady bude odhad, tady je odkaz na PNB, tady vás prosím o požadavky ke kupní smlouvě. Pokud se někdo z vás nebude moc účastnit podpisu kupní smlouvy, dejte mi to vědět předem, vystavím tomu univerzální plný moci. Jakmile budete mít schválený hypoteční úvěr, udělejte to a to. Po podpisu kupní smlouvy, co nás čeká. Jak to bude se zástavním právem. A tohle já napíšu jednou blbou zkratkou. A pak za pár minut to upravím. Zároveň jim říkám, že návrh na vklad platím za prodávajícího. Pokud mám zaplatit i za kupujícího, OK, ale chci za tu referenci. To je můj obchod. Pokud mám zaplatit za kupujícího zástavní smlouvu, rád dám tisícovku, ale chci od vás potvrzení, že dostanu referenci. A ty lidi mi napíšou, OK, s tím souhlasíme. A já se pak můžu připomenout. Víte, jak jsem tenkrát říkal, jo, jo, teď jsme vám to slíbili. A mám referenci od každého. Prodávající jasný, kupující slíbil to, ušetřil tisícovku. Tak já sbírám reference za tisícovku. Mně to přijde fajn. Jo, takže tohleto já jsem si nastavil, proto mě... Mně už to nezabere moc času, tyhle ty věci, protože, jak říkám, je to proces, automatizovaný proces a u každého případu je to vlastně podobný. Ta objednávka právních služeb. Když po podpisu kupní smlouvy, když tam není zástavní právo, tak hold vymažu odstavec o zástavním právu, ale jinak je to všechno nějak podobný. Jinak řečeno, méně času mi bere, abych tohleto přepsal a upravil, než abych to znovu vytvořil. Můžu to mít uloženo někde ve Wordu, ale než bych to našel, to je pro mě jednodušší mít tu klávesovou zkratku. A tenhle ten program stojí asi... $30 za měsíc. Za stovku, za měsíc. A to celý funguje pak i v telefonu. Když byste se rozhodli psát maily z telefonu. Já mám strašně moc zkratek, co mám vytvořených. A víte, co je vtipný? Nějaký seznam těch zkratek? Nebo To je to, no. Nemám. Já si ty nejdůležitější si pamatuju. 50% si nepamatuju. Ale v okamžiku, já třeba nepíšu dobrý den, pro mě je to DD. Když jednou napíšu dobrý den, tak mi počítač pípne a řekne, to máš uloženo, nepoužívej to. Používej DD, mě upozorní na to. Takže když to používám, když píšu ty iča, tak mi počítač řekne, to už máš uloženo, používej tuhletu zkratku, vyjede mi tam okýnko. Takže mě vlastně neustále učí zapamatovávat si ty zkratky. Takže 50% si jich nepamatuju, ale ty nejdůležitější, jo, FOB doklad, tak abych věděl, co to je jako. IC, MT, IČO Martin Tesárek, SPZ je s pozdravem,
AMTR je moje adresa, A2M je adresa 2M Invest, A Monolog je adresa kavárny, včetně webové stránky, A Můj šále kávy je adresa kavárny Můj šále kávy, kde si dám schůzky. Takže všechno na Ačko je adresa, všechno na Pčko je prohlídka, IC jsou IČA, a pak jenom ty společnosti. Po podpisu RS, před podpisem ZS, jo, tak aby si to pamatoval, co chci. Chci e-mail před podpisem ZS, co mám těm lidem napsat. Jak ti to upozorňuje na to, že už to máš někde? Pokud bych to celý napsal jako manuálně, samozřejmě to se netýká toho mailu, ten nikdy napíšu takhle, ale to se týká toho dobrý den, Martin Tesárek, telefonní číslo, mailové adresy. Pro mě je to třeba e-mail je můj kolega, tak mám e-mail jako e-charvát nebo něco, e-mail charvát a napíše mi to mail. Jo, že to nemusím psát pořád dokola. Je to dobrý, ne, tohleto? To je to. Já jsem to psal, tenhle ten e-mail jsem vytvořil před 2 lety asi. Hele, pořád je stejný jako asi. Tě za referenci, ale neposlal by si mi poslední 2, teď to opět nakrání služeb a podpis. Hele, jako, jako, jsme obchodníci, jako za referenci, za videoreferenci na tohleto školní vám pošlu všechno. Co budete chtít z tohohle školení. Za videoreferenci pošlu každému cokoliv z toho. Jo, to, tohle, to, pojďme udělat obchod. Za pozitivní referenci. Bylo to na hovno a prosím, pošli mi to. No. Dává ti to smysl, můj míre, ty jsi advokát, kdyby, víš, jako ta připravenost nebo ta opakovaná komunikace. Je to značné, rozmýšlím, že do jaké míry učitově nespomaluje počítač, že tomu to stále asi musí být nakonec. Ne, to je to jenom text, to nemá žádný obrázky, to nemá, to obsahuje pár kilobajtů určitě. Jo, automatický maily. Když někdo napíše, Martine, nepřišel mi video záznam z Bořetic. OK, video Bořetice, je to tam. Jo, nepřišel mi e-book, objednal jsem si ho. Stane se, dobrý. Po e-book, nebo poslat e-book, nebo něco. A odkazy na e-book, na audiobook, prostě odbavím. Mám to pořád stejná zpráva. A seznam těch zkratek máš někde v dostupu? No to je v tom... Jako nemám, ale říkám, on ti to připomíná a takhle, tak to jako vypadá, jo? Jo, a takže že to máš někde, že to v nějakém seznamu. No, jako tady to všechno jako vidíš. Jo, když jdete ke mně na videorozhovor, tak dostanete tenhle ten e-mail, třeba. Real Estate Marketing Tour, taky to přece nebudu psát řádu, tak je to REMT. REMT je celý ten název. To si vytváří sám všechno, nebo to ti vytváří zase nějaký ti... Jak vytváříš? Tam jenom zadáš ten, to zadáš, dívej, hele, napíšu, jaký máš e-mail? Promiň, jo? Třeba. Roman, protože si budeme hodně, protože si budeme teď psát. Jo? Teď ti píšu mail prostě Roman, takhle jsem to zadal. Že si nepamatuju tvůj mail, tak vím, že e-mail Roman. A kdekoliv to napíšu, tak si... Jo, takhle teď jsem to vytvořil, takže nepotřebuješ programátory. Já spíš myslel jsem ty texty. Ty maily. Tak když to děláte tu práci 5 let, tak to znáte. Vemte si váš e-mail, který jste... Vem si svůj poslední e-mail, který si klientovi posílal po podpisu rezervační smlouvy, předělej ho k dokonalosti, napiš tam vše možné věci, které se můžou stát a ulož si ho sem, jo? Nevím, mám tam něco? Jo, tohle bylo třeba, co jsem vám posílal před 2 lety, po semináři. No, před seminářem, já nevím, ale... Těch věcí tam je hodně, používám z toho pár.
Takže tohle to je Dropbox za mě. A naučte se ty věci zaznamenávat, třídit, dávat tomu priority, odbavovat to. A až budete jednou zase nějak pracovat, tak vypněte telefony a věnujte se jenom té dané činnosti. To je za mě asi nejvíc, to je jako z toho dneška. Zdravím vás, tady Martin Tesárek. Děkuju, že jste se dodívali až do konce tohoto videa. Pokud jste realitní makléř a chcete se dozvědět, jak získat víc zákazníků z internetu a ze sociálních sítí, podívejte se na tohle video vpravo nahoře. Pokud vás zajímá prodej nebo pronájem nemovitosti kdekoliv v České republice, zavolejte mi a nebo se podívejte na video vpravo dole. A nezapomeňte dát like pod tohle video a přihlásit se k odběru mého YouTube kanálu.